Až moc. Ty jsme v 6. třídě. Is that what should be? Yes. Is that what should be? Yes. So what will happen if I eat all of my dinner today? Overweight, aren't I? So sweets and sugars can make me overweight. Líbí se vám tady? To je školka, jo? No, ty jsi tady. Vůle. Pak to papáš. Tak, Tobiáši, co máte dělat? Tak namaluj něco. Vyrváte? Co pak máte dobrého? Máte něco zdravého? Jo. Jsem si tady sedla.